Co to děláte? Ale knedlíky. Co vy tu děláte? Spravoval jsem si retuty. Dovolte? Z pravidla větší ručně uhnětené šišky z těsta vařené. To vypadá jako ta skvartní Logatranox. Požívají se hojně v zemích koruny české. Tyhle strojky už jsem někde viděl. Poslyšte, nejste vy tady odtud z Venuše? Ne, já nejsem vůbec z téhle galaxie. Co jste to prvé dělal? Ale knedlíky. Jo tak, hvízdal. Proč? No tak, když mě něco baví, nebo když mám radost. Hvízdání je radost? Mhm. Kde se tady ten člověk vzal? S mužem z prvního století. Jo tak. A zase knedlíky. A neudělá to humra a neudělá. Paničky, egocity, dazarděnky, lokální patriotismus se sklonem k šovinismu, příušnice, rasismus. Cože? Rasismus? Já? Zase urážka. Politická. Která je to dírka? Jak je to možný, kdo to sem nacvak? Rasisty já nenávidím. Zrovna tak jako Židy a Černochy. No, vemte si ten prášek. Je to antisobecí. Já žádný prášek nepotřebuju. Takovou sobecídu jsme tu ještě snad neměli. Kde jste to, prosím vás, v tom vesmíru chytil? Děkuji. Jsem ráda, že se chodíte léčit do staré pražské rezervace. Nebudete mi věřit, ale můj rotolec jsem letěl úplně sám. Ale můj také. Tak to bude asi porouchaný finalet. Že je to tady hezké? Všechno to bylo vytvořeno tak dávno. Co lidé už tenkrát dokázali? To je zvláštní. Že jsme se tu sešli právě my dva. Evo, stejně bych vám chtěl něco říct. Proč teprve teď? Vidíš to taky? Máme už i společné halucinace. Vás. Protože vy máte rádi. To je to palivo? Jeno. Kdo jste? Říká mi Adam. Přiletěl jsem s mužem z prvního století. No tak co se mnou bude? Nechtěl jste mi rád tunelinu? Porad možnosti, že máma najednou mě tady zavřete do blázince. Ale abyste mohl využít svých možností, musíte být zdrav. A nedělejte si péči, já jsem zdravější než vy. 500 let jsem nebral nemocenskou. To měl tedy pravdu. Ale říkal, že chcete zničit naši zemi.